Jedna vstupenka za 5 korun. Vám potrібні дрібні гроші? Гроші не. Máme tady drobné ptactvo, kozy, koně. Koně. Drobní hroši, potřební? Hroši, jak bysme se tady o ně starali. A ona nemyslí hroši jako hroši. Hroši jsou ukrajinské peníze, jako naše staré české groše. Aha, a tak. Děkuji. Češtinu a ukrajinštinu pro běžné životní situace najdete na movab.cz. Snadno a rychle.